Včera jsme tady měli takové rychlopovídání, kde povídal Boris a Braňo, Česko a Slovensko. Vzdálenost mezi nima je zhruba tak jako odsaď do Bibione. A bavili jsme se o tom, jak tu makléřinu dělají, jaký byly začátky, jak se dostali na špičku. A já se přiznám, Borisi, teď teda veřejně, já jsem nevěděl, že jsi to dotáhnul až tak vysoko. Kdybych to věděl... Tak bys mě nepozval. Takže pro mě je strašně potěšující to, že jsem požádal Borise o to, jestli by byl tak hodný a dal nám nahlédnout do té kuchyně toho úspěchu, jak to vlastně má. A já bych vlastně k tomu nic víc neříkal. Udělejte si obrázek, vezměte si tužku a papír, dělejte si poznámky, protože jsem přesvědčen o tom, že v následujících 30 minutách si zapíšete minimálně 2, 3, 4, 5 věcí, u kterých si řeknete, to chci taky, nebo to je dobrý, nebo to zavedu, nebo to má Boris pravdu, nebo, a uděláte si u toho vykřičník, nebo si to zakroužkujete. Borisi, ještě jednou s velkou úctou moc děkuji. Já taky těším děkuji. Se na to, jdu si sám sednout a vnímat. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Jak už bylo řečeno, jmenuji se Boris Musil. Jsem moc rád, že tady dneska s vámi můžu být a že se můžu pochlubit svými výsledky. Prosím, berte to slovo pochlubit se trošičku s rezervou, berte to v uvozovkách. Já se hrozně nerad chlubím, Jsem samozřejmě rád, když mě někdo pochválí a tak dále, ale nerad se chlubím. To znamená, že ty čísla, které tady dneska uvidíte, je spíš to, že jsem včera těm lidem, kteří tady včera byli, slíbil, že dneska ukážu nějaký čísla. Ono něco jinačího je říkat, jak jsem úspěšný, jak se mi podařilo dosáhnout nějakých výsledků, a něco jinačí je to vidět v číslech. Takže prosím, neberte to jako chlubení. Tak, jmenuji se Boris Musil. Jak vidíte, podle loga spolupracuji se společností MM Reality. V oboru jsem pouhých 5 let, předtím jsem dělal něco úplně jinačího, zmíním za chviličku, konkrétně 5 let a 3 měsíce, což si myslím, že není dlouhá doba, a na to, co jsem dokázal, si myslím, že to je sakra krátká doba. Vy, kdo jste členem milionového makléře, tak všichni dobře víte, že v jedné přednášce Tomáš Kučera říkal, že je dobrý se zaměřit na tu svoji lokalitu a na té svoji lokalitě být nejlepší. Říká tomu starostování. Já funguji v Karlových Varech, specializuji se na Karlovarsko. Přiznám se, že jsem prodal pouze jednu jedinou nemovitost v Praze, jednu nemovitost ve východních Čechách. Prostě klienti mi oslovili a nemůžu odmítnout klienta. Ale jinak všechno ostatní funguje na Karlovarsku. Když se podíváte na moje prodané nemovitosti, tak vidíte, že opravdu nějakých 90-95% je u nás na Karlovarsku. Za svoji kariéru, to znamená za těch 5 let, jsem prodal celkem 160 nemovitostí za 298 milionů korun a můj zisk z toho byl 14 710 korun. Bavili jsme se tady předtím, když měl povídání Tomáš, o tom, kdo má jakou provizi. A já jsem řekl, že mám průměrnou provizi 5,98, což si myslím, že je opravdu hodně dobrý číslo. Zase čísla. Abyste měli představu, když jsem začínal před 5 lety, v tom roce 2017, tak jsem prodal pouhé 4 nemovitosti. V roce 2018 to bylo 13 nemovitostí. V roce 2019, kdy nastal určitý zlom, o kterém se zmíním za chviličku, tak už to bylo 24 nemovitostí. Za rok 2020 38 nemovitostí, 21 47 nemovitostí. A v tuhle tu chvíli, k pondělku, mám zarezervováno a prodáno 37 nemovitostí. Když si vezmu, že na to jsem sám, tak bych řekl, že to jsou slušný čísla. Tak, zmiňoval jsem znova čísla, takže zase pro nějakou představu. V roce 2017, kdy jsem začínal, tak jsem za ten první rok udělal 297 tisíc v provizích.
2018 už to skočilo na 640. V roce 2019 už jsem byl milionový makléř. Tomáši, slyšíš? Jo? Dobrý. V roce 2020 už to bylo 3 miliony 300 a v roce 2021 bez pár korun 5 milionů. Takže vidíte, že ta tendence opravdu je velmi vzrůstající, jak co se týče počtu prodaných nemovitostí, tak co se týče provize i samozřejmě provize. Tak, jak to všechno začalo? Já jsem fungoval 17,5 roku v obchodní společnosti. V té obchodní společnosti jsem začínal jako obyčejný člověk v kanceláři. Měl jsem na starosti počítač, přijímání nějakých telefonických objednávek a podobně. Postupně se ze mě staral manažer obchodu a začal jsem mít na starosti klienty, smlouvy s klientama, vyhledávání klientů. Měl jsem na starosti rozvozové trasy, řidiče, měl jsem na starosti nákup zboží, objednávky, reklamace. A potom ve finále, přibližně rok předtím, než jsem odešel, tak jsem dostal ještě na starosti servis aut. No a když bylo špatně a vybouchlo nám víc řidičů, než mělo, tak jsem sednul já za volant nákladňáku a rozvážel jsem zboží. Takže takhle jsem fungoval 17,5 roku. Po těch 17,5 letech jsem si řekl, že to chce změnu. Že už asi nastal ten správný čas, kdyby mohlo dojít ke změně. A začal jsem hledat nějakou práci. Jsem z Karlových Varů. U nás v Karlových Varech to není jednoduché. Sehnat nějakou zajímavou práci fakt bylo velmi těžké. Dostal jsem dvě nabídky. Dostal jsem nabídku jít dělat prodejce aut do autobazaru Auto SA a dostal jsem nabídku do realitní kanceláře. No a protože jsem trošku člověk lehce nedůvěřivý, tak jsem zavolal svoji známý, která dělala už asi přibližně rok, známý 20 let a rok dělala pro realitní kancelář. A tak jsem se jí zeptal, říkám, prosím tě, jak je to u té realitní kanceláře, jak to všechno funguje. A teď jsme si povídali, měli jsme asi půlhodinový rozhovor a ve finále ona říká, hele, já si myslím, že ty jsi přesně ten člověk, který by tu práci mohl dělat. Ty jsi ukecanej, ty máš nějaký přehled, umíš jednat s lidma, takže myslím si, že ty bys to mohl zvládnout. Tak jsem se nechal ukecat, šel jsem na pohovor a stal se ze mě realitní makléř. Faktem je, že začínal jsem trošku jinak než většina lidí. Začínal jsem na vedlejší pracovní poměr. Fungoval jsem jeden rok na vedlejší pracovní poměr. Od 7 do 4 hodin jsem byl u toho původního zaměstnavatele v té obchodní společnosti. A ve 4:15 už jsem seděl v realitní kanceláři, telefonoval jsem, učil jsem se, získával jsem kontakty, zjišťoval jsem, jak je to se smlouvama, jak je to s náběrama, spousta dalších jiných věcí. No a zvládl jsem to rok. Po roce se přiznám, že už jsem začal padat na hubu. Fakt jsem to přestal dávat, protože jsem tomu věnoval veškeré víkendy, takže žádný rodinný život nic. A po roce jsem se ptal svojí manželky, myslí, že už bych mohl odejít tam z té obchodní společnosti. A říkal, hele, já myslím, že jo. Dostal jsem souhlas, tak jsem podal výpověď, odkroudil jsem si tam, kolik je výpovědní lhůta, 3 měsíce nebo kolik, nebo 2 měsíce, tak jsem si to tam ještě odkroutil a pak jsem slavnostně přišel do té realitní kanceláře, tak už jsem jenom váš a začal jsem dělat. No, ale ty začátky nebyly nějak slavný. Ty začátky byly naopak po ničem. Bylo to, rok a půl jsem se plácal, volal jsem na studený kontakty, bylo málo zakázek, nabíral jsem opravdu velice málo, přesvědčoval jsem složitě ty klienty, jaký jsou naše výhody, jaký jsou moje výhody, já nevím, co všechno dalšího. Prostě snažil jsem se ukecat. Kdo z vás to takhle má do dneška? Jeden? Jenom jeden? Fakt? 2? 3? Tak, takhle jsem začínal. Pak přišla nabídka. Představte si, že na Facebooku na mě vyběhl nějaký člověk, který mi nabízel, že se ze mě může stát milionový makléř. A byl to kurz Milionový makléř 2019 a tam Tomáš Kučera a Václav Krajňák. Tenhle ten pán na mě
na mě vyběhl na Facebooku a řekl mi, ano, chci se stát milionovým makléřem. Tenhle ten pán mě neskutečným způsobem oslovil a přiznám se, že jsem dlouho přemlouval moji manželku, aby jsme investovali do tady toho kurzu. Přiznám se, že jsem byl tenkrát, jak se řekne slušně, ve sračkách. Tak. A já neměl peníze. Já neměl peníze na to, abych ten kurz mohl zaplatit. Já byl nadšený, já jsem ho strašně chtěl. A pak jednou přišel e-mail od Tomáše, že mi nabízí ten kurz na 3 měsíční splátky. Hele, já jsem řekl, to dám, i kdybych se měl zbláznit, i kdybych měl být o chlebu a vodě. Prostě musím. A tak jsem se přihlásil, zaplatil jsem si ty 3 splátky a účastnil jsem se aktivně milionového makléře 2019. Začaly první přednášky online, první úkoly a já jsem to žral. Já jsem to žral takovým způsobem a říkám, tyjo, to je přesně ono, to je super, to je přesně ono, já chci být prostě jinačí než všichni ty ostatní lidi. Já chci, a to chci jsem si nastavil do hlavy. A dopadlo to tak, že jsme prošli celýho milionového makléře a přišlo dvoudenní setkání, živý setkání v roce 2019, tenkrát v hotelu Step, kde jsem se potkal s velmi úspěšnými makléři, kteří tady všude sedí. A já jsem měl oči na vrch hlavy. Setkal jsem se s úspěšnými makléři, setkal jsem se s lidma, našel jsem si spoustu nových přátel, poslouchal jsem naprosto skvělé přednášky a dozvěděl jsem se strašně moc informací. Něco neskutečného, pro mě to byla obrovská pecka. To je ten hotel Step. Já si pamatuju, včera mimochodem od Jarina jsem dostal fotku, že opravdu sedím tady někde takhle vedle okna. Tam sedíte vy, ano. Tam sedíte vy vlevo. A tady na té akci já jsem hltal opravdu každý slovo. Každý slovo. Psal jsem si poznámky. Já jsem toho neskutečně moc popsal. A měl jsem si sebou počítač a všechno jsem to, já se přiznám, já hrozně nenapíšu v ruce. Takže jsem to všechno takhle datloval do počítače hned, všechno jsem si fotil a tak dále. No. A na konci jsem dostal ten certifikát a tohle je výtah v tom hotelu Step a já jsem se tam s ním vyfotil. A to byla moje první fotka v rámci milionového makléře. První pořádná fotka, kterou jsem se mohl začít chlubit. První fotka, na kterou jsem byl neskutečně pyšnej. I když je rozmazaná, ten foťák tenkrát, co jsem měl, byl strašný. Není to, je máznutý. Ale je tam, že Boris Musil úspěšně absolvoval ročník 2019 programu Milionový makléř. Tenhle ten certifikát, kdybyste viděli moji kancelář, co mám dneska, mimochodem svůj kancelář mám u sebe doma, tak jedna stěna je pokrytá všema možnýma diplomama a na čestném místě, visí tenhle ten certifikát. Protože pro mě tohle byla startovací čára. Pro mě tohle byl opravdu ten start v mojí kariéře. Byla to pro mě obrovská motivace. Já jsem prostě chtěl jsem být stejně úspěšný, chtěl jsem vydělávat nějaký ty penízky a řekl jsem si, to dokážu taky. A tak jsem proto začal všechno dělat. Vsadil jsem všechno na jednu kartu a začal jsem propagovat sebe. Ne realitní kancelář, ale sebe. Měl jsem spoustu odpůrců. Lidi mi říkali, co blbneš, proč ty to děláš takhle, když se to dělá takhle. Já říkám, mě to nezajímá. Ať si to všichni dělají takhle, já to budu dělat takhle. Ty lidi na mě koukali, klepali si na čelo, proč ten blázen furt někde cpe svoje fotky, proč tam furt cpe svoje jméno, proč on si ten blázen založil webové stránky, proč si založil facebookové stránky a další věci. No, teď už to ví. Takže propagoval jsem sebe a svoji práci. Nejde o ty zakázky, ale jde o moje jméno.
Protože i tím, že ukážu ty zakázky, tak propaguju sebe. To je přesně to, co říkal Tomáš Kučera předtím, že důležitý je, aby lidi věděli, aby vy jste dali o sobě vědět. Když o sobě dáte vědět, tak ty lidi vás začnou vnímat. Takhle se všude začaly objevovat moje obrázky. Zašel jsem si profifotografovi, nechal jsem si udělat nějaké hezké fotky a všude jsem spal ten svůj ksicht. Všude. Co to šlo, kde to šlo, tam jsem ho nadspal. Založil jsem si, jak už jsem říkal, webové stránky, ve kterých je moje jméno. Mimochodem, na mých webových stránkách je denní návštěvnost přibližně 500 lidí. Facebookové stránky. Sice nemám nějakou velkou základnu fanoušků, ale přesto myslím si, že na to, že jsem v uvozovkách regionální makléř, tak mít 1800 fanoušků, že není špatný. 1800 fanoušků je slušný. Majitel naší společnosti má 1400. Tak, založil jsem si Instagram, zase s mým jménem, a založil jsem si YouTube kanál, kam vlastně shromažďuju všechny své videoprohlídky. A všechno tohle s naprosto jasným cílem. Všechno směrovat na moje webové stránky. Zase možná si vzpomenete na Tomáše, když vysvětloval, že veškerá propagace musí spadnout do takzvaného trichtýře a všechno to směrovat na stránky. Proto já mám dneska návštěvnost v průměru 500 lidí denně. Takhle vypadají moje webové stránky. Takže kdo tam vleze, tak jednak vidí můj ksicht zase, vidí, jak vypadám. Takže když se potom osobně setkáme, tak už se nelekne. Vidí, že funguji v Karlových Varech, protože ten, kdo je z Karlovarska, tak pozná, že tohle je záběr z Karlových Varů. A samozřejmě je tam i ta informace, že prodám vaši nemovitost v Karlových Varech a okolí. Tak, protože jsem se chtěl odlišit, chtěl jsem začít fungovat jinakým způsobem. U nás tenkrát v té době se učilo, jak fotografovat. Brali se, zamítali se mobily, tvrdilo se, že se to musí fotit pouze fotoaparátem a tak dále. Já v té době už jsem byl o level dál a já jsem si standardně na všechny své zakázky bral profifotografa. Byl jsem první člověk, který vůbec profifotografa začal používat u nás. Nikdo tam nefotil s profifotografem. Byl jsem první člověk, který použil videoprohlídku. Prostě to, co mě tady učili v tom milionovém makléři, tak já jsem najednou začal dělat. Na všech zakázkách, pokud to není třeba zrovna blbá garáž, tak všude mám půdorysy. A využívám fotostaging. Přiznám se, nedělám homestaging, a to z toho důvodu, protože u nás v Karlových Varech není žádná firma a tahat někoho z Prahy mi připadá jako nesmysl. Takže dělám fotostaging, ta zakázka je vždycky perfektně připravená, ale není to homestaging, je to jenom fotostaging. Takhle vypadají moje nemovitosti a tímto způsobem já jsem se prezentoval zase na sociálních sítích. Udělal jsem si takovýhle banner nebo takovýhle obrázek, kde jsem vybral nějaký hezký záběry z hezkých nemovitostí. Zase jsem to pustil jako reklamu a následně na tuhle reklamu se mi ozvalo takový neskutečný množství lidí. A je to úplně jednoduchý. Prostě jenom to, co máte, čím se můžete pochlubit, tak tím se prostě pochlubíte. Není na tom nic složitýho. No a protože jsem člověk, který si vymýšlí furt nějaký nový a nový blbosti, tak jsem si zařídil TikTok. Začal jsem používat trošičku malinko víc vizualizace a dělám video upoutávky. Teď jsem se bavil s kolegou a on říkal, TikTok? To je jenom pro mladý, ne? TikTok je úplně to samé, co je Instagram, co je Facebook. Na TikToku jsou krátký videa. Většinou jsou tam nějaký holky, které se tam natřásají, jsou tam nějaký závody, jsou tam prostě to, co má někdo malý video, tak ho tam šoupne. Je to takovej krátký YouTube. Ale velikánská výhoda TikToku je v tom, že na TikToku si můžete napsat texty rovnou do toho videa, přidat k tomu nějakou hezkou hudbu, můžete si tam udělat odkazy a spoustu jiných věcí.
Takže já dělám ty videoupoutávky, hned vysvětlím, co to je. Já tomu říkám videoupoutávky. Když jedu na nemovitost s fotografem, tak chci, aby ty lidi se už dopředu dozvěděli, že něco připravuju, že něco dělám. Tak si udělám, ahoj, já jsem Boris Musil, připravuju nemovitost tady a tady. Ta nemovitost vypadá takhle a takhle a objeví se přibližně za týden na mých webových stránkách a na mém Facebooku. Úplně jednoduchý. Přidám k tomu nějaký text, nějaký titulek, přidám k tomu nějakou hudbu, vypustím to nejenom na TikToku, ale vypustím to i na Facebooku, vypustím to na Instagramu. A ty lidi už týden dopředu ví, že ten Musil zase něco připravuje a že ten Musil zase se bude prezentovat další nemovitostí. Takže moji klienti, kteří mě sledují, ať na TikToku, na Instagramu nebo na Facebooku, už týden dopředu ví, že já něco připravuju. A oni už jenom čekají na tu chvilku, kdy já to vypustím. Takže během jednoho dne, já pak mám třeba plácnout 20, 30, 40 lajků na Facebooku. Třeba 10 sdílení. A každý to sdílení znamená to, že oni to pošlou těm svým přátelům zase. V ten daný okamžik ještě to nemám zpracovaný na inzertních portálech a už o tom ví takové množství lidí, což je super. Tak, hned na začátku jsem se rozhodl investovat do reklamy. Každý si řekne, no jo, ale to každý na to nemá. Já jsem taky na to neměl. Začínal jsem tím, že jsem si udělal nějaký příspěvek, nějakou reklamu na Facebooku a dal jsem do toho 500 korun. Ty bláho, 500 korun, takových peněz. Manželka říkala, ty jsi zase zbláznil, ne? Dát 500 za tohle. Já říkám, no, tak zkusím, uvidím. Tak jsem dal do toho 500. Příští měsíc jsem dal znova 500. Pak jsem dal 700. Pak jsem dal 1000 měsíčně. Říkám, ty vole, 1000, to už je takový balík peněz. No to nejsem blázen, přece nebudu dávat víc peněz. Tak další měsíc to byly 2000. Pak to bylo 5000, říkám, ty vole, 5000, to je darda, kurňa, to já už nedám prostě. Nedám, ne. Celý Facebook, ať si trhne nohou, prostě nedám víc než 5000. Příští měsíc 10. No, zkrátím to. Teď jsem platil Facebooku 40 000 za měsíc. Takže dá se. Dá se. Musím říct, že každá ta reklama, každý ten příspěvek, který jsem sponzoroval, tak má svůj význam. Má to svůj význam, protože se to dostane k úplně jiný skupině, než kterou oslovujete. Uvědomte si jednu věc. Inzertní portály jsou pro jaký klienty? Kdo chodí na inzertní portály? Ha? Ti, co něco schání, přesně tak. No jo, ale já Facebookem oslovím i ty lidi, co nic neschání. Když budete čekat jenom na to, že se vám někdo ozve, že se objeví na SK, nebo na iDnes, nebo na jakýmkoliv jiným realitním portálu, objeví váš inzerát, že prodáváte byt tam a tam, nebo barák tam a tam, tak se nečekáte. Protože to určitý procento lidí, kteří chodí na ty inzertní servery, prostě je málo. Takže proto jsem se rozhodl, vsadil jsem na reklamu a tu svoji nemovitost, ještě než vyběhne na ty inzertní servery, tak já propaguju na Facebooku, na Instagramu, na TikToku se to objeví, objeví se to na YouTube a tak dále, a tak dále. Prostě všude. Takže vrazil jsem spoustu peněz do Instagramu a do Facebooku. Měsíčně dávám přibližně nějakých 5-7 tisíc do Google. A včera tady byl seznam. Když jsem začínal se seznamem, konkrétně reklama na seznamu, tak já se přiznám, přestože dokážu si udělat reklamu na Facebooku, přestože si dokážu udělat reklamu na Google, tak prostě na tom seznamu jsem to prostě nezvládl. Fakt ne. Prostě nikdo není dokonalej, no. Takže dopadlo to tak, že jsem zavolal do seznamu, ozvala se mi nějaká paní. Ve finále jsme se domluvili.
Já říkám, hele, já chci mít reklamu na Seznamu, ale rovnou vám říkám, že já se o to nechci starat. Já se o to nechci starat, protože svý práce mám už dost. Přiznám se, že vaše prostředí mi nevyhovuje, prostě nemůžu tam nikdy nic najít. A když bych jo, ještě se to i možná naučil, tak mě hrozně štve to, že ať si vymyslím jakýkoliv banner, tak vám, vašemu systému, prostě ten banner se nelíbí. A on říká, to není problém, to zařídíme. No a dopadlo to tak, že paní mi nastavila nějakou kampaň, já jsem jí zaplatil 30 tisíc a za 3 měsíce mi paní volala a říkala, tak co, pane Musil, jako je to dobrý, je to dobrý. Já nevím, ale asi jo, protože mi volají lidi. Jo, tak to je super, skvělý. A co myslíte, uděláme další kampaň? Tak jsme udělali další kampaň, zase na 3 měsíce. Za 3 měsíce mi znova zavolala. A já říkám, hele, víte co? Pojďte se domluvit. Pojďte se domluvit. Já nechci, fakt nechci mít starosti se Seznamem. Pojďte se domluvit. Nastavte mi to na celý rok. Udělejte mi nějakou kalkulaci, protože to nastavuju na rok. Udělejte mi tam nějaký množstevní slevy. Nastavte mi tam všechno. Od firem, přes to záhlaví, přes ty banerové reklamy, prostě všechny tyhle ty věci, všechno mi to nastavte, já vám to zaplatím a pojede to celý rok. Vy mi nemusíte volat, já nemusím nic zjišťovat. Tak jsme se domluvili, vypálil jsem 80 tisíc a bylo. Jenom abyste měli představu, v letošním roce jsem jenom do reklamy na Seznamu nainvestoval asi 160 tisíc. Tak, mám reklamy naprosto všude. Naprosto všude. Známý mi říkal, ty vole, to je hrozný s tím. Normálně já otevřu Facebook, tam ty. Já otevřu nějaký stránky, tam ty. Já otevřu Seznam, tam ty. Já už se normálně bojím otevřít volejovky, aby si taky na mě nevyběhl. Takhle vypadá to záhlaví na Seznamu. Takže faktem je, funguje to. Každá reklama funguje. Dokonce jsem slyšel někdy kdysi dávno, že ten slavný multimilionář Rockefeller říkal, že kdyby vydělal $1, tak půl dolaru by vrazil zpátky do reklamy. Takže reklama prostě funguje. Tak, bavili jsme se o nějakém umístění v rámci firmy. Takže v roce 2019 jsem v rámci za rok 2019 skončil na 76. místě, v roce 2020 na 14. místě, v roce 2021 na 12. místě a momentálně jsem na 1. místě v republice. Jsem nejúspěšnější makléř společnosti MM Reality pro ten kalendářní rok. Samozřejmě ještě nemáme konec roku, může se to změnit. Já se přiznám, že já budu spokojený, když skončím do 5. místa. No, a protože být vidět je strašně důležitý, tak jsem se zúčastnil ještě další akce. Ta akce se jmenuje Realiťák roku. No a samozřejmě v rámci Realiťáka roku, nevím, kdo je přihlášený do Realiťáka roku? Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lidí? Kurňa, to je sakra málo. Takže Realiťák roku je prestižní soutěž, kterou organizuje společnost Reality iDnes. A v rámci této soutěže, ta soutěž je napříč celou Českou republikou a napříč všema realitníma kancelářema. A v rámci této soutěže, teď jsem byl ve 2. ročníku, v 1. ročníku jsem skončil na 14. místě v republice, a v roce 2001 neboli loni na 2. místě v republice. Přiznám se, je to hezký pocit, když jdete na to pódium a přebíráte ty ceny. Fakt je to hezký. Jo? Takhle to tam vypadalo. Teď ten byl, včera jsme spolu mluvili o Davidovi Kelhauerovi, tak ten je vpravo, na třetím místě. Je o něco větší, no. Ale takhle jsme tam stáli, takhle jsme dostávali ocenění v rámci té soutěže. Splnili jsme všechny podmínky, udělali jsme odborné studie, dělali jsme nějaké testy a další věci. No a nakonec jsme si teda převzali ty ceny. A jenom
malá vsuvka, té soutěže a toho slavnostního vyhlašování se zúčastnili tyhle ty makléři, kteří byli, nebo kteří jsou absolventi milionového makléře. Mimochodem, 1, 2, 3, 4 lidi tady z té fotky tady dneska byli, nebo dneska jsou. Tak, takže i takováhle prezentace se dá použít. Dá se to použít na sociálních sítích, dá se to použít prostě všude. A když ty lidi vidí, že jsem něco dokázal, když ty lidi vidí, že se mi něco podařilo, když ty lidi vidí, že jsem vidět, proč by mi nezavolali? Když to shrnu, nevolám. Nikam. Nikam nevolám. Nesnáším studený kontakty. Nesnáším, nevolám. Samozřejmě taky jsem začínal takhle. Ale dneska to prostě mám takhle nastavený, nikam nevolám. Rozhodl jsem se a nedělám žádný pronájmy. Dělám pouze prodeje. Možná to zní zvláštně pro někoho. Prostě já to beru tak, že z pronájmu jednak je méně peněz, jednak je s nima stejná starost jako s prodejem, tak proč bych je dělal, jo? Mám dostatek zakázek. Co dostatek? Mám jich spoustu. Co? Za minulý týden 8 náběrů. No? No tak za minulý rok jsem prodal 47 nemovitostí, za letošní rok už 37. Když tak se mrkně na moje webové stránky, tam uvidíš vlastně všechno. Bavili jsme se tady, jakým způsobem prodávat. Neexistuje, že bych neměl výhradní neboli exkluzivní smlouvu. Neexistuje. Nemám naprosto problém. Nemusím jako Ivo Toman nabízet dvě různé smlouvy. Ne. Prostě mám to striktně nastavený. I když dokážu být kompromisní, tak tady v tom jsem prostě nekompromisní. Prostě to takhle je. Chcete moji práci? Dobře, máte jí mít, ale budou moje podmínky. Určuji si provizi. Nemám žádný problém, že bych musel skrývat, že bych se bál říct o svoji provizi. Nemám s tím problém. Moji klienti jsou naprosto pohodoví klienti. Nemám žádného blbce. Čas od času se objeví sem tam nějaký kupující, ale to je opravdu výjimečně. Z prodávajících fakt nemám žádného blbce, který by mi dělal problémy. Ne, to radši do toho obchodu nejdu. To je to, co říkal Tomáš, nastavte si svoje prodávající. Udělejte si z nich klienty, kteří budou v pohodě. A když si to uděláte, tak celý ten obchod prostě bude naprosto v pohodě. To, co já vidím, co mají moji kolegové za problematický klienty, to bych nechtěl, ale nedělal bych to. Není to frajeřina, je to prostě životní styl. Proč budu řešit cizí problémy, když nemusím? Mně se hlásí samí klienti, naprosto pohodoví, oni ví, do čeho jdou, oni ví, koho oslovujou, oni ví, co ten člověk dokázal, a oni ví přibližně plus minus, co si za to řekne. Oni prostě počítají, když zvedají ten telefon a volají mi, tak oni to prostě ví. Já jim nemusím složitě nic vysvětlovat. Umím odmítnout. Teď se mi ozval nedávno klient, nebo klientka. Pane Musil, prosím vás, já bych potřebovala prodat rodinný dům v Karlových Varech. Tak jsem si říkal, no tak zase nějaký slušný domeček, dobrý, fajn, tak jsem jí to potvrdil schůzku. No a dopadlo to tak, že už na Google mapách jsem zjistil, že to je strašná nemovitost. Ve finále jsem se tam jel na to podívat, zjistil jsem brutální původní stav. To je normálně černý, hnusný, špinavý, smradlavý barák, ještě k tomu plný bordelu. Pak jsme si tam sedli k takovému hnusnému, špinavému stolu a říkám, tak jakou máte představu? A říká 15. A říkám, 15 čeho? 15 milionů. Ani náhodou. Nezlobte se, ale fakt to za tohle ty peníze neprodáte. Můj odhad na prodejní cenu této nemovitosti je nějakých 7, maximálně 8 milionů. Byť vám prostě za to nikdo nedá. Jak to? No, je to úplně jednoduchý. Když vezmu plusy. Dobrý místo,
dobrá dostupnost, velikánský prostor, velká zahrada, všechno, tohle je to dobrý. Mínusy. Barák je v hrozném stavu. Smrdí to tady, je to špinavý. Je to na kompletní rekonstrukci, podlahy, okna, dveře, koupelna, prostě všechno, kompletně všechno. A když si to spočítáte, tak pořizovací cena plus ta rekonstrukce, tak celý tohle dohromady pro toho klienta musí být zajímavý. Jestliže by se to prodávalo za 15 milionů, tak nejenom, že nám nikdo nepřijde. Nikdo nepřijde. A já vám hned vysvětlím, proč. Protože 15 plus minimálně 5 milionů do rekonstrukce je 20 milionů. A ta částka prostě neodpovídá. Jenom abyste měli představu zase, prodal jsem, a to jsem říkal i tomu pánovi, tak jsem prodal v hezčí části barák, normálně velký činžovní dům, s 11 bytama, který byly po kompletní rekonstrukci. Barák sice nebyl kdo ví jaký krásný, ale v pohodě, nemusí se do něj narvat žádný peníze. A ten barák se prodal za 15 milionů 900. A porovnat velký barák s 11 bytama za 15 milionů 900 a hnusný černý špinavý barák s nějakýma špatnýma 5 bytama taky za 15 milionů. To je nebe a dudy, to nejde. Takže odmítl jsem. Řekl jsem, tady máte na mě vizitku, pokud budete chtít a pokud změníte názor, tak rád se o to postarám. Ale za těchto podmínek ne. A to je potřeba se naučit. Když jsem začínal, tak jsem nabíral každou nemovitost, jenom proto, abych měl něco ve svém portfoliu. Byly to šílenosti, které nikdo nechtěl, proto se smiloval jen nad začínajícím realitním makléřem. A já jsem měl spoustu nemovitostí v nabídce a nebylo to prodejný. Spousta mi vyšumělo a já jsem do toho nacpal spoustu peněz a úplně zbytečně. Takže dneska já si vážím svojí práce a svých peněz. Já nemám problém do té zakázky nainvestovat spoustu peněz, postarat se o tu zakázku, ale musí to mít smysl. Tak, za těch 5 let se mi podařilo se stát velmi úspěšným makléřem. Dělám a natáčím rozhovory a přednáším. Tohle to není jediná přednáška, už jsem jich měl spoustu. Ale ty rozhovory, já si vážím každého rozhovoru, kdo se mnou ten rozhovor chce udělat. Protože pro mě je to nejenom obrovská čest, ale hlavně je to další druh prezentace. Další znova se můžu prezentovat s těma klientama. Tohle je třeba moje složka na YouTube kanálu, takže vidíte, že mám natočený 2 rozhovory s Tomášem Kučerou, je tam rozhovor s Mírou Babkou pro realitní týden a 2 rozhovory pro soutěž Realiták roku. No, proč ne? Každý tohle video jsem pouštěl, propagoval, zase se o mě lidi dozvěděli. Tak, když vezmu naši společnost, dostal jsem se do síně slávy. Síň slávy je kategorie 5 milionů a vejš. To znamená, kdo dosáhne 5 milionů v produkci, tak jde do síně slávy. Jsou makléři, kteří jsou u firmy třeba 10 let a teprve teď se tam dostávají. Já jsem se tam dostal za 3,5 roku. V celkovém pořadí 96. místo. Od začátku historie firmy se vlastně načítá pořád ten obrat, pořád to leze nahoru. A když jsem začínal, tak jsem začínal na nějakým 2,5 tisícím místě. Tak jsem si říkal, tyjo, kdybych překonal aspoň ty 2 tisíce. Takže to se mi podařilo poměrně brzo. Pak jsem si říkal zase takovou nějakou metu, takový ten krátkodobý cíl, dostat se pod 1000. To bude super, to už bude něco. No, a pak to bylo 500, 400, 300. A teď nedávno jsem si dal cíl, nebo na začátku roku jsem si dal cíl, že chci se dostat minimálně pod 100. Takže to se mi podařilo. Jsem na 96. místě v historii firmy. Což si myslím, že je velice slušný, protože jsem předhonil lidi, kteří jsou u firmy třeba 10, 15 let. Předhonil jsem je. Já za 5 roků a něco. Mám svůj tým. Není to tým, s kterým denně spolupracuju. Není to tým, který pomáhá mý práci. Je to nováček, který nastoupí. Já ho něco naučím, vyškolím ho, dotlačím ho ke zkouškám, nabereme spolu nějaké nemovitosti, vysvětlím mu celý know-how a postupně ho pouštím jak to dítě do světa.
A ten člověk vlastně začne fungovat sám a je z něj normálně plnohodnotný makléř. Takže ano, patří pode mě, mám ho na starosti, ale nicméně není to můj spolupracující kolega. To je ta síň slávy. Jak vidíte, je to hranice 5 milionů. Já jsem to dosáhl v roce 2001, nebo ono to bylo i dřív, ale ten certifikát jsem dostal až v roce 2001. Tak, a to všechno díky milionovému makléři, který mě všechno naučil. A překonáním sám sebe. Divili byste se, ale to je to nejhorší, donutit se k něčemu. Rozhodnout se proto, nastavit si to do hlavy a jít si za tím. Protože největší boj je z vlastní leností. Tohle jste setkání milionového makléře před dvěma rokama, rok 2021, jestli se nepletu. Ne, 2020. To byl Top Hotel Praha. Jak vidíte, spousta lidí, kteří i dneska tady jsou, tak jsou tady. Nebo jsou na té fotce tak. Tomáš Kučera má jedno krásné heslo. Zvedni zadek a rozum se přidá. Vůbec nepřemýšlejte o tom, jestli to má smysl, nemá to smysl. Prostě zvedněte se a začněte něco dělat. Když začnete něco dělat, bude to mít výsledek. No, tak to je. Zase tenhle ten pán. Takže já končím a pamatujte si, že záleží jen na tobě. Jestli budeš chtít, dokážeš to. Všechno. Borisi, děkuju. Děkuju. Ještě tady mám něco k vyřízení, pardon. Dáme 3 dotazy na Borise, jestli můžu poprosit. Ano. Máte-li. Honza. Co tomu teď říká manželka? Manželka už neprotestuje. Stačí to takhle? Tak, ještě nějaký dotaz. Já musím běžet dozadu s mikrofonem, aby jsme to slyšeli všichni. Pane Musel, proč jste zvolil MM Reality? Tenhle ten dotaz tady byl i včera. Já to řeknu takhle. Včera ta otázka zněla trošku jinak. Teď nevím, jestli to byl ty, anebo Ivan to byl. Proč, nebo lebrčeno, kdy odejdu z Emek do nějaké jiné společnosti? Nebo do svý, pardon, omlouvám se, do svý. Ze sítě do svý, dobrá, omlouvám se. Je to úplně jednoduchý. MK byli první, kdo mi skřížil cestu. Takže proto MK na začátku. Dostal jsem nabídku od Remaxu, dostal jsem nabídku od Fincentra, dostal jsem nabídku z Domorelit, dostal jsem nabídku ještě od dalších. Přiznám se, že na tom začátku jsem nechtěl, protože jsem nic neuměl. Jo, jít s proměnutím někam, když nic neumím, a dělat tam ze sebe blbce a ve finále jako blbec potom odejít, protože jsem to nezvládl, to se mi nechtělo. A teď už se mi zase nechce, protože vybudoval jsem si nějakou určitou pozici, lidi mě znají tady pod tou značkou, to je další věc, je to určitý know-how, je to prostě můj obrázek. Další věc, zmiňoval jsem tady včera, že i když jsem velmi pracovitý a velmi dominantní člověk, jsem beran, takže jsem opravdu cílevědomý člověk, tak na jednu stranu jsem hrozně línej. A ta moje lenost je v tom, nebo lepřečeno pomáhá mi, MK mají perfektní software, mají perfektní prostě technické vymoženosti, který nemá nikdo jiný.
Zatímco vy, většina z vás, chodíte na náběry, na prohlídky, na rezervace, chodíte s papírem, tak já chodím s tabletem. Všechno máme elektronicky, v mobilu, mám aplikaci, která mi okamžitě všechno řekne naprosto bez problému. Vidím všechno, když mi přijde kontakt, hned se mi to tam zobrazí, následně na to já hned volám, hned tam označím, hned se mi to nahraje do systému. Takže jsou to vychytávky technické a přiznám se, že mě vyhovuje i ta naše parta, co je u nás v kanceláři. Už mě přestali s prominutím otravovat šéfové. Nikdo mě do ničeho nenutí, nikdo mě nebuzeruje, mám svůj klid na práci a mě to baví. Já si prostě tu práci užívám. Vím určitě, že kdybych odešel kamkoliv jinam, tak té práce budu mít mnohem víc. Ano, možná bych měl víc peněz, je to pravda. Ale určitě bych měl té práce mnohem víc a to já nechci. Já si myslím, že dělám už dost. Děkuju, já myslím, že ta odpověď mluví za všechno. Nejde o firmu, jde o lidi. Přesně tak. Vždycky ty, který máte nejblíž kolem sebe. Poslední otázku dáme, nicméně Boris musel, myslím, že už ho poznáte, tady bude. A budete-li mít na ně jakoukoliv otázku, ptejte se. Úplně bez problému, je k dispozici. Poslední otázka. Myslíte si, že alfou omegou je vaší činností je reklama? Ne, určitě ne. Reklama je jeden z bodů, který vám hodně pomůže. Opravdu hodně. Ale není to alfa omega. To v žádném případě. Vždycky záleží na tom, jak jste říkal Tomáš, co je mezi počítačem a židlí. To znamená na každém z vás. Každý z vás je svým způsobem jedinečný. Každý z vás dokáže něco jiného. Tak se zaměřte na to, co vám jde nejlíp, rozvíjejte tuhle činnost a stanou se z vás specialisti. Já se přiznám, já jsem si to nastavil jasně. Já se nebudu spát do pronájmu, já třeba skoro nedělám třeba družstevní podíly. Jo? Já dělám prostě prodej, v tom jsem dobrý, tak dělám prodej. Jo? Nemusíme každý z nás dělat úplně všechno. Teď to nikde není napsáno, že musíte. Specializujte se. Já jsem se specializoval na Karlovy Vary okolí, specializoval jsem se na určitý práce. Když mi přijde nějaký klient, který řekne, hele, pane Musil, já jsem se dozvěděl, že jste dobrý, prosím vás, já bych potřeboval postarat se o pronájem mýho bytu. Říkám, nebojte, postarám se, akorát se o to nebudu starat konkrétně já, předám to svému kolegovi, za něj dám ruku do ohně, ten člověk se o to postará úplně stejným způsobem, má moji školu. Klient je maximálně spokojený, nikoho jsem neodmítl, zařídil jsem, ale nebudu to dělat já. To je to, jak se tomu říká, že se rozdělí ta činnost, delegování. Jo, prostě jsem delegoval. Ano, okolo mých prodejů si dělám většinu věcí sám, ale všechno ostatní jsem delegoval. O tom to je. Nastavit si to do té hlavy tak, aby vám to fungovalo, je důležitý umět se bavit s klientama, je potřeba vysvětlit jim jejich potřeby, nebo lepší řečeno, oni mají nějaké potřeby, pobavit se s nima o těch potřebách. Je potřeba zjistit, co je pro ně důležitý. Jestli chtějí rychle prodat, nebo chtějí prodat za co nejvíc. Jo, oni chtějí samozřejmě všechno najednou, ale to nejde. Je potřeba se s nima pobavit, vysvětlit jim, jaký jsou plusy a minusy té dané konkrétní nemovitosti. Protože někde jsme se bavili, a teď nevím, myslím, že včera na večeři jsem dostal otázku, kolik stojí byt ve Varech, jedna jednička. To se nedá takhle specifikovat, to nejde. Co ulice, co čtvrť, co barák, všechno je to různý. Já nemůžu říct, ano, možná nějaký tabulkový odhad by to vyhodil, ale já to neřeknu, nikdy to neřeknu. Protože vím, že jsou ve Varech čtvrti, kde prostě ten byt bude dražší než v té druhé čtvrti. Tohle je cihla, tohle je panelák, tohle je má loďi, tohle nemá, tohle je první, druhý patro, tohle je desátý patro, tohle je po rekonstrukci, tohle je v původním stavu. A to všechno samozřejmě záleží na tom, jak se ta cena nastaví. Jo? To znamená, že je potřeba to tomu klientovi vysvětlit, protože on se v tom nevyzná. On ví, že byty ve Varech se prodávají tolik a tolik. Ale je to přesně to, co říkal Tomáš. Dacia, Mercedes. Je potřeba toho klienta připravit na to, co ho čeká. Musí přesně vědět, s čím musí počítat, co všechno musí připravit.
To je prostě jedna věc za druhou. Není to jenom o reklamě. Reklama určitě hodně pomůže. O reklamě, při reklamě nebo z reklamy o mě lidi budou vědět. Začnou mě sledovat. Mockrát jsem dostal informaci, když jsem přišel na schůzku. To jsem ještě nevěděl, jestli to budu nabírat nebo nebudu, to je jedno. Já to neřeším. Ale přijdu na schůzku, sednu si, dám si s tím klientem kafe, povídáme si. Já už vás dlouho sleduju. Na Facebooku a na Instagramu. Jo. A o tom to je. Ty lidi vás znají a ví, co od vás můžou očekávat. Děkuju, já myslím, že... To, co jsi říkal před chvílí, že abys to mohl říct k tomu klientovi, tak si, jak říká manželka, musí si otevřít dveře a to je ta reklama. Na to jsem se ptal. Svým způsobem ano. Jo. Je to jakoby ta první cesta k tomu, abys mohl prodat to, co jsme se tady, nebo to, co se tak učíme všichni, že? Ano. Reklama je velmi důležitý nástroj, ale opravdu to není to alfa a omega. To není. Zase je potřeba rozlišovat, já nevím, třeba plácnu příspěvky na sociálních sítích a je něco jinačího investice do reklamy. To jsou dvě rozdílné věci. Já jenom schválně, kdo za včerejšek dal jeden příspěvek na Facebook? 15 lidí. Dobrý. Kdo dal dva příspěvky na Facebook? 6. Kdo dal 3 příspěvky na Facebook? 1. Já jsem včera dal 3 příspěvky na Facebook. Z toho jeden má 45 lajků. Už teď. Jo? Dělám něco trošku víc. Já neříkám, že to je po počtu příspěvků na Facebooku. Ne. Ale vždycky té práci se musí dát trošku víc. Musí se člověk na to víc zaměřit. Musí o tom přemýšlet, co dělá. A jakou to bude mít návaznost a tak dále. Jak na to lidi budou reagovat. Každopádně já tě doplním o to, že když už tu makléřinu dělám profesionálně a na vysoký úrovni a těch zakázek mám málo, obchodů mám málo, prodejů mám málo, peněz mám málo a někdo jiný, kdo je stejný profík jako já a má těch obchodů a peněz významně víc, tak je mezi náma jenom jeden jediný rozdíl a to je to, že o tom druhým ví mnohem víc lidí. A to už je potom ta reklama a ten trichtýř a tak dále. Borisi moc děkuju. Boris Musil, dámy a pánové. Mě napadá taková paralela, že když Boris začínal, tak se propracoval až sem, protože musel.